Nejen fašanky a masopusty vládnou v tomto období akcím, ale také dětské maškarní karnevaly. Ve Velkých Pavlovicích se o program pro děti starají dobrovolní hasiči z Velkých Pavlovic. Nacházíme se v Sokolovně ve Velkých Pavlovicích a koná se tady tradiční dětské maškarní odpoledne. Kdo tady ten karneval pro děti pořádá? Tak pořádají to hasiče Velké Pavlovice ve spolupráci s městem Velké Pavlovice, které na tuto akci přispívá buď na tombolu nebo na občerstvení. Je to tradiční, že SDH Velké Pavlovice pořádá pro děti tady ten karneval? Tak mě už je 27 let a co si já pamatuju, když jsem chodil do školky, tak už jsem chodil na tohleto maškarní odpoledne. Takže, co všechno jste pro děti připravili? Tak, připravili jsme pro ně spoustu her, letos jsme to trošičku po pár letech obnovili, aby to nebylo každý rok stejné a přidali jsme novou scénku, aby se děti trošku zabavili a zatančili si. A já se u té scénky pozastavím, protože to asi bylo vrchol dnešního odpoledne. Byla moc hezká, takže o čem ta scénka byla? Tak, byla to taková tradiční hasičská práce, záchrana kočičky na stromě. Koho to napadlo? Napadlo to mýho bráchu, protože přemýšlel, jak by tu scénku, nebo jak by to odpoledne trošku obzvláštnil, tak napadlo bráchu, že bychom mohli zachraňovat kočičku. Děti snad byly nadšený, možná ještě víc jak my. Což je dobře. Děti i dospělé scénka velmi pobavila a hned se pak vrhli do víru tance. Jak velký tým tady tu akci pořádá? Plus minus 15 lidí se na tom dneska podílelo, možná 20. Takže což je tak půlka sboru, no. A co na tom bylo asi takové nejtěžší nebo nejsložitější na té organizaci? Tak, sehnat celou tu tombolu, dát dohromady veškeré ty hračky, pak už je to brnkačka po těch letech. Pomáhal vám někdo s tombolou, byli nějací štědří dárci? Tak všichni máme manželky, přítelkyně, takže ty se do toho hravě zapojili. Sehnali hračky pro děti, nakoupili je, něco jsme dostali od sponzorů, pak to tady pěkně zabalili, započítali. Můžete ještě říct, jaký je program tady pro děti, kdo hraje a co se děje vlastně, jestli se o děti někdo stará? Tak máme to rozdělené, máme tady tým, který je v maskách, kdy se starají o hry tady dole a přetancují dětem, pak máme ještě nahoře další lidi, tam máme takový menší hry, že kdy on chce tady tancovat a hrát ty velké hry, tak si může zahrát i nahoře, takové menší hry, hází tam míčkem do šaška, nebo si tam může zahrát míčkama dalšíma, nebo může házet kruhama. Pak tady máme ještě stanoviště, že se dá malovat, takže jsou tam omalovánky, vystřihovánky. A samozřejmě během dneška jsme měli asi 3 hry, budou ještě další a do toho jsme vložili tu scénku. Dobrovolní hasiči jsou také sportovci a hlavně týmoví hráči. A tak pro děti připravili skupinovou štafetovou hru podobnou i té, která bývá na závodech, ale samozřejmě s jednoduššími disciplínami. Přesunuli jsme se ještě do patra, kde jsme zastihli Jakuba Procházku, který se staral o hry pro menší děti. Jakube, vy tady máte na starosti tady to stanoviště, co všechno si tady děti mohou zahrát?
Můžou si zahrát házejí míčkem do šaška, potom si můžou zahrát házejí kroužku na kužely a skákání panáka. Tak a co děti dostanou za odměnu? Dostanou za odměnu kokino, bombo. Do her s dětmi, tanců a soutěžení byla zapojena hlavně mládež sboru dobrovolných hasičů, což byl pro ně velmi zodpovědný úkol a další z výzev budování a spolupráce v týmu. Protože zejména o týmové spolupráci je hasičský sport. Já bych chtěl poděkovat našim přítelkyním, manželkám, všem klukům tady od hasičů, že ta příprava to není jenom dneska, že jo, to je nakoupit jídlo, nakoupit ty hračky, připravit DJ, všechno tady nachystat, to trvá celý týden a samozřejmě městu a dalším sponzorům, kteří nám přispěli na tuto volu.